Takže ahoj. Takže prostě vezmeme si nemastám ty debile. Prostě tenhle hřeben, takový ten nevím, jak se jmenuje, a tenhle. Tenhle to nevím, jak se jmenuje, jo, takže vezmeme si tenhle ten divnej, no, prostě. Vezmeme si ovku, pokud ji teda máte, no. Jako pokud ji nemáte, tak pro vás tohle videjko fakt není. No, prostě bla, upada v obličeje, no. Tenhle ten taky divnej takový, no. Jo, dohržu. Tím tam nějak. Je tam zlezlo, no. Zalá se nebyla. Teď se ještě, pokud chcete mašle, tak se prostě připravíte mašle, což to dělám já. Počkejte chvilku. Počkejte chvilku, jo. Mám to tady to magorní. Takže hajzlo. Takhle jakože si připravíte tu mašle nějak, no. Samozřejmě pokud ji nemáte, prostě si ji máte jako opravdu, tak se připravovat nemusíte, že jo, no. Takže jako u nás tady v tomhle rakově nějaký mašle neprodávat. Ještě na to nějak číslete, no. No. Udělám ta osina pořád tam stala, no. Můžu tady to, Studio Remix, L'Oreal, no, ještě jste na zvířatech mám nebo. Taková, ale na tady zrovna. Tenhle mám řešit. Samozřejmě si ji dělají ty debile. No. Vidíte, kvůli tomu jsou testovaný zvířata, kvůli takovým můžou, pojď. No. Máte srdce, protože teď všechny humus. Pojď. Takže si to se trošku víc. No. Tak ten humus zavřete. Jinak tady ten doporučuji ten, nevím, že ten mám prázdný, nevím ještě. Se trošku zvěděl, no nevadí, no. Vezmeme tohle, no. Chytím tady ty vlasy, jako když chcete tam udělat solík, no, což nebudete dělat to. Tak vlastně tím můžeme doma nahoru. A to bude vypadat trošku divně. Tak. No. No taky nahoru. Nebo na ten normální gel. A ten takový, který vypadá to normálně. Ne, jako tady ten vypadá rozdíl. Si to jakože na tady to půjdete. Smažíte, protože to taky humus. Tak, zavřete, no. Zavřete, to se vám zavřete, no ještě. Buď to si vezmete takhle mašly, to se udělám já.
Zase to nejde do hazu. Tak, nebo to, tak do toho můžete dát korunku, nebo takovou celenku. No a mám nejradši to napísané. Vlastně, to jste hotový. Skoro. Vlastně třeba, kdybyste prostě už hotový dávno byla, ale když máte nějaký dobrý vlasy, no. Tak.